Po první světové válce zůstalo mnoho zajaců vyvezených do ruského zajetí na Sibiř. Jedním z nich byl pan Sivý, který pocházel z Gutu u Třince. Při návratu do své rodné země dokázal 7x uprchnout z ruského zajetí. Po roce strastiplné cesty plné útrap konečně dorazil do svého milovaného domu v Gutech. Ať spolu žijí v pochopení a vzájemné lásce na Následně se oženil. Amen. A stal se otcem protagonisty našeho příběhu. Jmenuji se Sivý Jan. Pocházím z Podjavorového, kde jsem se narodil. Moji rodiče se zajímali zemědělstvím. Můj otec byl vojenský invalida, 7 roků na Sibiři a pěšky rok šel domů ze Sibiře. Měl jsem sourozence, starší bratr a ještě starší sestra. Vlastnili jsme 2 krávičky. Krávy jsem já velmi často pasl. A pořád byla válka, tak jsem velmi často potkával partizány. Jednou šli jeden ruský voják a jeden z Ukrajiny a měli hlad. Prosili mě, aby přinesl něco k jídlu. Maminka mi ukrajila kousek šunky a chleba. Jako odměnu mi nabídli, co chci. Tak jsem říkal, aby mi dali pušku. Oni to z veliké radosti udělali, poděkovali, objali mě a odešli a snad po 100 metrech se můj život stal peklem. Začal jsem si to uvědomovat, co znamená mít zbraň. A tak od té doby jsem se stal nešťastným člověkem. Já přestal jsem spát, 3 dny jsem nespal, ale celý ten čas jsem byl nesmírně nešťastný. Tak jsem jednou večer vzal pušku a hodil do potoka. Pak se mi ta moje radost upravila a mohl jsem se znova vyspat a měl jsem pohodu v mém srdci. Ovlivnila mě skutečně ta Bible. Já jsem proštudoval množství knih německých, českých, polských, slovenských a to mě zbohatilo. Otec musel nastoupit na vojnu. A poněvadž maminka byla věřící křesťanka, říká, tu máš Biblik, Nový testament, tak si ho vem sebou. Já bych velice rád četl, ale co když se budou vojáci sem je smát? No tak nakonec svolil a ona mu dokonce říkala, vojáci mají kapsu pod srdcem a tak si to tam dej a štip, jak je to jenom možné. V jednom boji 1917 se tento projektil zastavil a zachránil mu život. To je známka, že je to pravda a otec to měl 7 roků na Sibiři a stále tuto Bibli nosil, hodně četl a říkali, že mu bylo to velikou podporou, že když četl, že i mnozí poslouchali, že se nepotkal, že by se někdo smál, když on z této Bibli určité kapitoly četl. Máte úžasné možnosti. Vzdělávejte se. Učte se maximum, co je možné získávat
ve škole, na vysoké škole později a tak dále. Ale pátrejte po tom, co je nejdůležitější. Bych doporučil, abyste, pokud máte v regálech Biblii, podívali se a pochopili je, aby se jim rozuměli a uplatňovali v životě.